Štíři jsou fascinující a většina lidí je zná jen povrchně. Tady je pár věcí, které málo kdy štír říká nahlas. Mistr více úkolů najednou. Štír dokáže sledovat situaci, analyzovat ji, plánovat a přitom elegantně pít kávu a vypadá přitom velmi klidně. Paměť jako slon. Štíři si pamatují detaily, které by většina lidí ani nenapadlo zaznamenat. Jména, vůně, energii, věty, malé gesta, hlas. Nezávislost. I když jsou loajální a intenzivní, štíři potřebují svůj prostor. A když ho dostanou, dokážou být ještě charismatičtější a tvořivější. Skrytá vášeň pro dobrodružství. Štír se rád ponoří do neznáma. Cestování, nové zážitky, neobvyklé koníčky. A přitom to zvládá elegantně a nenápadně. Síla změny. Štír není jen intenzivní, dokáže transformovat situace, lidi i sebe sama. A často tak, že druzí ani netuší, že se něco změnilo. Tip pro okolí. Nechte štíra zkoušet nové věci. Oceňujte jeho paměť a respektujte jeho prostor. Uvidíte, kolik fascinující energie se uvolní. A co vy? Poznáváte něco ze svého štíra nebo někoho blízkého? Napište do komentářů, která vlastnost vás nejvíc překvapila nebo baví. A pojďme společně odhalovat malé i velké tajemství těchto fascinujících osobností. Příště se podíváme na téma, co nevíte o štírech, tajemství, která si nechávají pro sebe. Připojte se do naší nové facebookové skupiny z hlubin štíra. Těšíme se na vás. Děkuju, že jste tady a mějte se krásně. Adriana.